Plzeň zabrala po těch výpadcích jarních a porazila doma Liberec 2-1. Vypadalo to i herně velmi dobře. Pustíme si gól, který dal Jan Kopic při svém jubileu. Hrál 300. ligový zápas, jak on sám říkal, už je prostě legenda. A já se tě, Slávo, zeptám na tenhle souboj Chorého s Bačkovským. Je to spíš chyba golmana, protože leckdo v tom vidí i nečistou hru Chorého, ale není to jenom proto, že to je prostě Chorý. Já jsem to viděl, tu situaci, už to vidím po několikátý a myslím si, že tam je zaváhání golmana. Prostě ten si proto musí jít. Golman musí jít do souboje, ten to musí iniciovat a ne se nechat vlastně pasivně tam zůstat stát a nechat se odstačit. Já bych to určitě nepísknul jako faul a je to správný. Tomáš. Důraz. Já souhlasím, jako je potřeba, je to fotbal, pořád je to kontaktní hra a ten golman přece jenom si musí ten respekt udělat sám, takže Bačkovský, kdyby ten doba letu toho míče byla relativně dlouhá, takže on kdyby si trošičku do něho drbl, tak mu ten faul nějaký nikdo nepískne a myslím si, že, jak jsme se o tom bavili, že bohužel, že je to Chorý, tak všichni se na něj dívají trošičku už z jiného pohledu, ale za mě to nebyl žádný faul. Asi bychom taky mohli vyvrátit ten mýtus, který se občas objevuje, že golman je v tom brankovém území, v tom malém vápně nijak víc chráněn. To vůbec není pravda, není nijak víc chráněn, má stejná práva jako ve velkém vápně. Jasně, já si myslím, že tady on to měl teda i těžký ten brankář, protože on ten balon byl dlouhý a on vlastně couval, zatímco Chorý vlastně si naběh zadu a jenom si vyskočil a měl ten balon před sebou, zatímco ten golman, když couváš, tak se ti blbě skáče nahoru, to všichni víme, že to nejde. Takže, ale faul to nebylo. Líbí se vám tahle ukázka z TIKI-TAKA? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.